Tajemné pražské podzemí skrývá mnoho historických i přírodních zajímavostí. Návštěvníci MFC se na ně mohli podívat spolu s Ladislavem Lahodou ve čtvrtek 22. února od 18 hodin. Do kinosálu multifunkčního centra přijel opět Ladislav Lahoda, prezident CMA Společnosti pro výzkum historického podzemí. Během promítání a zajímavého vyprávění jsme se spolu s ním vypravili do tajemných míst nejen staré Prahy. Zavítali jsme do dávných katakomb, barokních kasemat i ponurných sklepení. Skryté lidským očím zůstávaly i podzemní lomy, historické kanalizace, studny, kryty nebo podzemní továrny. To všechno diváci MFC spolu s Ladislavem Lahodou objevovali. Unikátní fotografie a videozáznamy nás zavedly do různých míst Prahy a ukázali, co všechno ještě skrývají karmelitánské katakomby, Vyšehrad, Letenská pláň nebo Hloubětín. Podívali jsme se nejen do Rudolfovy štoly, ale i do Motola, Šárky, Parukářky i mnoha dalších pro nás zatím zcela neznámých prostor. Pražský rodák Ladislav Lahoda se průzkumu podzemí věnuje téměř 30 let. Začínal ve slavném Vojířově speleologickém klubu Praha. Od jeskyň českého, moravského a slovanského krasu přes zahraniční expedice do hlubokých propastí se dostal i k podzemí historickému. Po roce 1989 s několika kolegy založil CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, a je dosud jejím prezidentem. Věnuje se nejen průzkumům přímo v terénu, fotografování a dokumentaci, ale i pátrání v archivech a snaží se o popularizaci historického podzemí formou webové prezentace, článků v časopisech, rozhlasových reportáží, přednášek i televizních vystoupení.